profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek a Petr Oliva. Ztráta paměti. Zvykneš si pneumatiky. Stejně jsou státní. Dispečer to mohl poplíst, třeba byla jenom růžová v obličeji, když omdlela. Slyšel jsem to zřetelně a jasně. Hezká holka a ve spodním růžovém prádle. Senzace týdne. Určitě jste ji nikdy neviděl. Nikdy. Herodín. Herodín. Ano? Co je Herodín? Zjel Vichtig. Důležité, vás je z Vichtig. Mondák. Mondák. Pane, doktore. Teď nějakou chvíli nic neřekne. Otřes mozku. Vidíte to? Tady pod vlasy a odřeniny na víčkách. Zbylý? Možná. Odvezem jí do nemocnice, tam jí prohlídnu. Pane, přiběhla jen tak ve spodním prádle. Jo, my jsme sem upalovali. To já vím. Němka, co myslíte? Pane, víte, jsme rádi, že jste nás zavolal, ale proč C5? Herodín. Bon dělí. Was ist wichtig? Was wissen Sie? 12:30. Půl jedné? A co se má stát v půl jedné? V pondělí. Sagen Sie mir, was übel Herodin wissen? Později, Kauli. Jdeme, hoši. Víte, proč my? Tento týden má proběhnout schůzka u vrtulníkové základny Herodin. Toto pondělí. Půl jedný. Teď víte to, co vím já. A jaká schůzka? Přijede předseda vlády, premiér jednoho afrického státu. Že my plánujeme nějaký převrat, co? Pokoutnej obchod? A nyní ta dívka, ať je kdokoliv, zřejmě o tom něco ví. Buďte si. Může to být náhoda. Herodín. Pondělí, půl jedny. Dělají tam přece i lety pro veřejnost, že jo? Jo. Yeah. Třeba se tam má zítra sejít se svým milým. No, ta doktořina je docela příjemná, že jo? Máte výhodu. Myslím, že někam spadla. Třeba je vyhodili z auta. Rovné a tenké. Asi pořezaná ocka. Tohle nevysvětluje ten Herodín. Náhoda. Jeď! Dobrý. Pořád myslíš, že je to náhoda? Rychle. Jdeme. Takže je důležitá. Tak důležitá, že ji chtějí vidět mrtvou. A co vlastně víme? Proč šla přímo do kostela? To je ono. A proč ne? Musíme myslet pozitivně, body. Dobře.
taky, sundáme prádlo. To měl být ten vtip. Hmm, napadá vás vůbec něco? Jo. Od někud pospíchala. Myslel jsem, že oknem utíkají spíš muži. O okně mluvil i doktor. Co? Vypadla. Nebo vyskočila. Myslím, že té holce budu rozumět víc než vám. Jak je jí, doktore? Nevím. Má otřes mozku. Znásilněná patrně nebyla. Má šok. Amnézie? Možná. Má to spletené. Herodín. Vítěch. Pondělí. Půl. Jedné. Sestro. Tohle nebolí. Němka, možná Rakušanka. Švýcarka. To je momentálně všechno, co o ní víme. Ne docela, pane. Chmel. Chmel. Víte, dělá se z toho pivo. To vám přece něco říká. Našel jsem chmel v jejich vlasech. To by mohl být Kent. Kent a okolí. Tam se pěstuje chmel ve velkém. Nebo co? Mnichov. Má německý přízvuk a taky tam pěstují chmel. To mě nenapadlo. Nevadí, mluvil jsem s imigračním. Žádná jí podobná žena v posledních týdnech nepřijela. Takže Kent. Chmel se ale pěstuje všude, ne? V Lastru? Jo, Kent je blíž k Londýnu. Myslíte, že ji můžeme odvést? No, vážné fyzické zranění nemá. Dobře, ale... pojedete s ní do Kentu. Do Kentu? Roste tam chmel. Jo. Jste moc hezká. Děkuji. Měla bych se vám odvděčit? To nic, vše je zařízeno. Děkuji, jste laskavý. Neunavte ji, pane. Ne, kde pak, je to jen malý výlet do přírody. Nebojte se. Ahoj, co tma jsem vás poznal. Dobrý? Pozor! Tak, no. Pozor. Kauli moc spěchá, měla by být v posteli. Jo, vím, řekni mu, že mám důležitý rande, rozumíš? Moc! Jedem. Body a Doyle? Jo, správně. A kdo je kdo? Body je ten veliký krasavec. Stejně pořád nevím, kdo je kdo. Nejste vy diplomatka? Ne, to vím určitě, že ne. Tak dobře. Vy si určitě vzpomenete. A to se mám jenom koukat? Jo, jedem se podívat do Kentu, jestli tam něco neznáte. Kauliho rozkaz. Poznáváte něco? Dobře. Na příští křižovatce se musíme rozhodnout. Jestli pojedeme do Mingay nebo Canterbury. Chcete vidět kostel? Už jsem tam byla. Je hrozně vysoký a moc nádherný. To je dobře, že si vzpomínám, co? Jo, velmi dobře. Tak, nejsem blázen. Nikdo neřekl, že jste blázen. Ale je důležité, že si něco pamatuju. I když jen tohle. Možná si nechcete vzpomenout, co? Třeba to schválně blokujete, protože si vzpomenout nechcete. Muselo se stát něco strašného. Mohla jste spadnout z okna. Nevzpomínáte si třeba na pád? Na pád? Na pád? Ne. No, to nevadí. Vybavte si něco hezkýho, ano? Třeba, jestli máte ráda vanilkovou nebo jahodovou zmrzlinu. Oh. 3 jahodové zmrzliny. Jistě. Kolik to je? 60 pence. 60 pencí? Jo. Dobře, to je dobrý. Dík. Jo. Takže, to víme, jahodová. Díky. No tak. Víte, jestli máte přítele? A taky, jak je vysoký? Jistě vám znepříjemňuju život. My se tím živíme. Za chvíli tu máme kostel. Vesnický. Svaté Anny. Správně, jako ten, kde jsme vás našli. To není kostel. Prosím? Já nevím, ale není to kostel. Ale my vás našli u svatý Anny. Mingay. Říkali jste Canterbury nebo Mingay? Jo. Mingay. Tak někde blízko Mingay Road. Jak si přejete? Nějaké vzpomínky? To nevím. Zastavte tu, prosím, hned! Co? Thank you.
Hezký a klidný. Jo. Znáte to tady? Už jste tu byla? Já nevím. Vy si vzpomenete. Pojďme. Ale pan Kaul říkal, že je to důležité. Jo, kvůli Herodínu. A to místo přece znáte, že jo? Herodín. Slíbila jsem Henrymu. Henrymu? Co jste mu slíbila? Henry... Promiňte, nevzpomínám si. Ne, to nic, znáte první jméno, teď dál. Co je s Henrym? Henry. Brouček. Brouček? Kdo? Někdo. Ale já nevím, kdo. Slíbila jste mu něco? Co jste mu slíbila? Životní prostředky. Co? Aha. Slíbila jsem Henrymu, že mu zajistím důležité prostředky. Zbraně? Náboje? Ne, já... Promiňte. To nic, máme čas. Měla chmel ve vlasech. Ten doktor ze soudního nám tentokrát zavařil. Je tam už dost dlouho, že jo? Jo. Hej, promiňte. Nepodívala byste se za naší kamarádkou? Díky. Utéct nemůže. Díval jsem se. Jo. Možná zas všechno zapomněla. Je nějaká smutná. Pohádali jste se? Ne, je jen unavená. Běžte. Promiňte, že to není silnější. Jo, díky. Vy máte rádi hospody? Pardon, pivnice. Ano, to ano. Jo? Fajn. Vy už jste to hrála. Vrátíme se k vašim nápadníkům. Tak hezká dívka jako vy jich jistě má dost. Ano, doma. Doma? Tady ne? Ano, v Londýně. A jednou i tady na venkově. Byly to, jak říkáte, těm malým dřevěným věcem z koulí? No, myslíte bowling? Bowling, jo? Ne, to my máme doma taky. Tohle je velmi prosté. Dlouhý sál, velmi starý. Kuželky? Ano, kuželky, tak to říkali. 4-5. Mám tady ty hospůdky. Hospůdky, to je hezky. Řekni nám podrobnosti a nech si své poznámky. Ve vašem směru jsou 3 hospody do vzdálenosti 25 kilometrů. Další 2 jsou za dalších 10 kilometrů a pak jsou tam ještě 2. Myslel jsem, že kuželky už skoro nikde nejsou. Tak nám řekni podrobnosti o těch prvních 3. Ne, tak tady ne. Velmi prostý. Jen kuželky. Chtělo by to pivo. Jakože jsme si jen odskočili, co bys tomu řekl? Jo, rád bych, ale musíme to obět, než zavřou. Žíznivá, co? Nemám žízeň. A už jsme si tak rozuměli. No, bylo to podobné. Jo, kuželky si bývají podobný. Tohle. Také měli tabuly. Ein Stück Kreide. Jo, tak se
Podíváme do hospody, třeba si vzpomenete tam, jo? Chvílej napad, chvílej. Mrzí mě to. To nic, najdeme to. Já se snažím. Chci vám pomoct. Jo, já vím. Vrátíme se zpátky k tomu Henrymu. Henry Brouček, znáte jméno a co dál? Je malej, tlustej, vysoký, hubený. To já nevím. Musíte znát jeho jméno. Body. No, takhle můžeme jezdit kolem Kentu do konce života. Nemyslíš? Tohle přece nejde hned, chápej. Nemáme čas. Po dobrým jsme to už zkusili, Doyle. Ona se snaží, jak jen může. Co když se nesnaží dost? Třeba nás jenom zdržuje, to tě nenapadlo? Co říkáš, Němko? Získáváš čas, aby Henry Brouček mohl něco podniknout? Teď doleva. Co? Hned za zatáčkou bude dům. Bílý dům. Teď odbočte vlevo. Svatá Anna. Jako ten kostel. Jo. Jestli bydlí tady, tak poznala pár místních hospod. Jo. Tady, prosím, rychle. To je místo, kde bych čekal psí štěkot. Znáte to tu? Pojďte do auta. Ne, já nechci. Jenom klid, počkáte tam. No tak, men. Ne, prosím. Je to Henry? Ne. Pojďte. Ledová. Hm.
Brouček. Je to Gerda Helmová. Je Němka. A je chůvou Henryho Parkera, což je 8letý syn Johna a Melissy Parkerovi. Že se jí to vybavilo, co? A jak, tři muži v maskách? Vtrhli jsem prý včera odpoledne. Ten mrtvej je zahradník. A se slyšel, co se děje, vběhnul tam a oni ho sejmuli. Pak popadli malýho Henryho a jeho matku. Gerda se šla sprchovat. Jo, nestačila si na sebe vzít ani župa. Co muž Parkerové? John Parker je ve východní Anglii. Lituju, víc nevím. Je jedním z těch magorů, co pozorují ptáky. Dalekohled, foťák, jel na víkend směrem na východ. Což zahrnuje hrabství... Lincolnshire, Suffolk, Norfolk a Essex. Ano, já to znám, body. Rozeslali jsme jeho popis, ale řekl bych, že může být kdekoliv. A co ta dívka? Ta byla většinou času mimo sebe. Probudila se v nějakým domě a pak utekla. Jak? To je dost nejasný, pane. Pamatuje si pád. Pád z okna, víte? Myslím, že už má dost, podle mě si už na nic nevzpomene. Herodin, pondělí, půl jedný. Ti chlapi to prý říkali pořád dokola, tak to ví. A kde je nějaká spojitost s Johnem Parkerem? O žádné nevím, pane. Je ředitelem vzájemné obchodní banky, která nemá žádný politický kontakt a nemá žádný kontakt s Herodin. No, žádná stopa. Ne? Vím, že jsou ulice v neděli ráno prázdné, ale dívka, která má na sobě jenom prádlo? Jo, museli držet někde blízko. Tak kilometr. Kilometr a půl. Prověříme to. Ne. To prověří on. Ty pojď se mnou, body. Do Herodin. Vrtulník odstartuje z křižníku a přistane tady přesně za 18 hodin. Za 18 hodin a 2 minuty. Mám nový hodinky. Kvartsky. Přesný na desetinu sekundy. Je to tu na pokrytí velký. Jo, 30 kilometrů. A obvod bude asi tak 40. Alespoň myslím... Body, když bude někdo někoho oslňovat znalostmi, tak já myslím, že výraz velký prostor stačí. Pane... Jo, je to tu veliký. To už jsem říkal. Stromy a pole odsloníme, ale město... Spousta střech. Jo, dva věžáky. Pro ostřelovače ráj. Volej O'Haru, ať se staví zvláštní jednotku. Možná budeme muset zkontrolovat každý dům v dohledu. Každý pokoj. Když Doyle nepřijde s něčím dřív. Ranní vysílání začínáme přehledem zpráv. Právě je 4:45. Vítám všechny vstávající. Doyle. Stuart. Ty prej jsi znalec. Jasně. Jedem. Ty jsi tu novej. Jak dlouho sloužíš? 3 roky aktivně. Já kroutím pátej. Takže novej jsi ty, co? 5 let? To jsi hodně nenápadnej. Možná proto, že dělám v utajení a nepotřebuju žádnou pomoc. Prej jsi měl být králem Jižního Londýna, jak to, že tě neznám? Já o tobě slyšel, jen dobrý. Ale neříkali, že jsi ukecanej. Body. Ale? Chladné ráno. Oh, díky, pane. Je prázdná, doplní. Teď je všude zavřeno. Ber to jako zkoušku osobní iniciativy. Úspěch bude uveden v tvém ročním hodnocení. Díky, pane. Tady mají dobrý rolky. Dám si jenom kafe. 2 kávy a 1 rolku. Jasně. Dík. Kolik dlužím? To nic, to je na mě. Nebo na Kauliho. Mám peníze zvlášť na reprezentaci. Ty děláš hodně s Bodym, co? Jo. Prej je někdy hroznej. Bod je dobrý.
Jen to zkouším. Loajalita je dnes dost vzácná věc. Kdyby šlo do tuhýho, chci vědět, že mě kreješ. Neboj se. Jsi dobrý, Doyle. Trochu ti to kecá, ale jinak jsi fajn. Hele, chceš, aby mi to přestalo kecat? Ne. Bude to remíza. Stejně to nevypadá, že by se něco semlelo, že jo? Co? Celou noc projíždíme 2 čtvereční kilometry a pořád nemáme nic. Ne, co jsem tušil. Žádný pohyb. Začali jsme pozdě. Všechno, co se hejbe, poutá pozornost. A ti, co hledáme. Ti pozornost nechtěj. Jo. Radši to zas obědem. Ať nic neprošvihnem, balon startuje v 12:30. Já vím. No, jsme jenom lidi. Děláme, co můžem. Jo, ale tohle je velký balon, ne? Viděl jsi už malej? Jo, když jsem byl malej, tak jsem měl jeden na takový tyčce. Pane? A dík. Kolik je? No, básník by asi řekl Mladý úsvit. Podle mých hodinek je 5:35 a 20 sekund. Pip, pip, pip. 17:30. Kde jsi sakra sehnal? Iniciativa. Samozřejmě spojená s určitým osobním kouzlem. A velice příjemným barem s velice vnímavou dámou. To jsi nenapravitelný body. Díky, pane. Doufám, že se to neobjeví v mém hodnocení. 17:30. Byl se zatím neozval? Zatím nikdo. Sakra. O'Hara? Čeká. Tak to zůstane na nich. Půjdou do toho všichni, ale stejně je to na pokrytí moc velké. Akce v Craig Street. Jo. Už si vzpomínám. Říkali ti nějak jinak, ne? McKay, ne? McCabe? Jo. Používám různý jména. Ztratili jsme tam tenkrát 2 kluky. Jo, lajdáci. Byli to docela fajn kluci, ale lajdáci. Ale... Co? Besi, kamarádka Feťačka, jde si pro první nášlech. Příště ji budu sledovat a dostanu oba. Už je pozdě. Za nášlehem by si to takhle nemastila. Přišel bys pozdě, teď už je za vodou. A pěkně si je ta. Jo? Jo. Tamhle? Proč ne? Další blok? Jo. Ne, otoč to. Co? Vrať se to ulicí zpátky. Viděl jsi něco? To nevím. Nevím to jistě. Něco mě zmátlo. Jo, ten dům. Tam. Viděl jsi to? Okno v přízemí. Mám zastavit? Ne, jeď dál. Viděl jsi to? Jo. Prázdný barák a zakrytý okno v přízemí. Jenom kobercem. To by asi nikoho nezadrželo, co? Je to tu nový. Asi od víkendu. Neříkal jsi, že ta holka mohla vypadnout nebo vyskočit z okna? Čtyři, pět. Chci ty 2 nejlepší ostřelovače sem a tam. Karigene, ty to pokryješ se svými muži tamhle. Williamsi, ty budeš se svým mužstvem na druhé straně. Celé to uzavřete, ale nesmíte být vidět. Nechci, aby byl náš host nervózní. Co bude s městem? Body se o město postará. Tím se nápadně, jako na konferenci. Jdem do Queen Street, Johne. Chce to sám kauli, chápeš? Ukázka síly. Třeba je to odradí. Jo, prasata poletěj.
Pojď, Murphy, procházka ti prospěje. Zkus nechat někoho naživu. Jo, matku a dítě. No, neplač, už je po všem. Buď hodnej kluk, no tak. Už je to pryč. Je to čisto. Nikdo tu není. Už je to pryč. Všechno je teď na vás, paní Parkerová. Kauli pro 37, Kauli pro 37. Doyle našel paní Parkerovou a jejího syna. Fajn, rušíme akci. Ne, paní Parkerová nám neřekla víc než ta dívka. Ahoj. Chci vám poděkovat. Všechno v pořádku, že jo? Jo. Henry, víš, co je opatroníš? Tohle je skvělá nemocnice, mají tu hrací koutek, který je plný hraček a různých věcí. Máš to rád? Ano! Tak pojď, Henry. Jo? Jak vám je? Mnohem líp. Chci vám také poděkovat. Víc by mi pomohlo něco jiného. Promiňte. Už jsem vám ale řekla úplně všechno. Přišli v sobotu odpoledne. Tři muži. Vy víte, kam nás dali. Snažím se najít nějakou souvislost mezi tím únosem, který ti muži provedli, a něčím mnohem větším. Já nevím. Snad John? A kde je John? Měl by tu být. Je někde na východě a to by mohlo souviset. John? Mluvil někdy o nějakých známých z Afriky nebo o obchodních kontaktech s Afrikou? Ne. John je bankéř. Je možné, že měl nějaké africké klienty, ale víte, nikdy o nich doma nemluvil. A nevíte, kam jel? Ne. John si prostě odjel. A jak se říkal, zřejmě někde leží v trávě. Lituju. Nemám tušení, kde je. Ale já... Já vím, kde vlastně chtěl začínat. Sam Gumet. Kde to je? No, myslím, že byste ho nazval asi porybným. Prodává rybářům návnady, stará se o lodičky a tak podobně, víte. Také pozoruje ptáky. John tam chtěl jet. Hned, pane. To je věc, Betty. To byl Londýn. Ne, Scotland Yard, CI5. Velká věc. Tady? Musím hned zajet za Samem Gumedem. Má tam být někdo z Norviče. Sem přece v ničem nejede. Starý Sam,
Prý to spěchá. Buď opatrný. Myslej, že skočím do auta se silným motorem. A budu se řídit zatáčkama za kvílení pneumatik jako v televizi. Víš co, Betty? Třeba mi konečně dají vlastní auto. Seme! Seme! Ahoj. Ahoj. Smrdí to tam jako v chlívku. Našel jsi něco? Ne, tady ne. Ale ten chlap ze schodů. Jo. Ptal jsem se na něj v okolí. Nakupoval tady jídlo a obvyklý věci. Ale navíc taky aktovky. Aktovky? Dvě. A deštník. Do toho se dá schovat zbraň. Nic velkýho. Snad granáty? Co máš ty? Záhadu. Jejího muže unesli taky. Co? Nebo zabili. Hledáme ho dál. Ten chlap, co za ním jel, je mrtvej. Co na to, Kauli? Znáš Kauliho? Ty bys se zoptal? Ne. Vrtulník pro Kauliho! Mluvte! Proletěli jsme to třikrát! Buďte ve vzduchu a dávejte pozor! Chci sedn. Slyším. Jak to vypadá? Nával. Zatím jsme se zamíchali mezi lidi. Co novýho? Unesli Johna Parkera. To nedává smysl. Já vím, zkontrolujte zas všechny budovy. Slyšíte? Všem jednotkám. Znovu prověřit. Slyšíš ho, co říká? Jo. Gardio. Opravdu si už na nic víc nevzpomínám. Vzpomeňte si na všechno, co víte, i na ten nejmenší detail. Po úderu jsem omdlela. A pak vevnitř? Henryho a paní Parkerovou svázali. Mě ale nechali být. Mluvili jen o Herodino. O pondělí. Dva z nich měli zbraň. Buchhalter seděl v rohu a... Moment. Co je Buchhalter? Buchhalter? Úředník. Spíš účetní. O něm jste vůbec nemluvila. Jaký je účetní? Ten malý muž. Nevím, proč mu říkám účetní. Zřejmě tak asi vypadal. A jak vypadá účetní? No, měl oblek. Tmavý oblek. Jako právníci, ředitelé nebo bankéři. A někdy i policajti. Proč účetní? No, asi kvůli těm knihám. Ano, kvůli těm knihám. A jakým? Měl účetní knihy. Klobouky. Co? Koupili je. Dva. Buřinky. Asi k tomu deštníku. A ještě něco dojile. Nebude se ti to líbit. Oh. Našel jsem to schovaný v tom domě zatopením. Yeah. Víš, co to je? Jo, obal ze zbraně. Jo, ale koukni se na tu velikost. No, teď je to tvůj případ. Zavolej Kaulimu. Tebuch. Co? Co? 37. Pane. Jaký dostřel má protitanková střela? Tyhle věci jsou čím dál dokonalejší. Zatím se to tají. Aspoň přibližný odhad body. Kilometr a půl. Ale možná i víc. Přesně to jsem tušil. Zdá se, že to chtějí použít. Je to lepší, než použít pušku. Protitankové střely jsou už dneska velice přesný. A pak nemusíte se přiblížit k cíli a dostanete. A také všechny okolo. Všem jednotkám. Zjistili jsme, že si naši podezřelí koupili dvě buřinky, deštníka, dvě aktovky. Jeden z nich by mohl vypadat jako účetní.
To je vše, co o nich momentálně víme. Nic víc. Nic jiného o nich nevíme. Konec hlášení. Jo. Asi něco pil. Máš zapnutou vysílačku, Murphy? Ano, pane. Promiňte. Bylo to divný hlášení. Teď je všechno na vás, protože je 12 hodin 17. I málo je dost. Ano, pane. To bylo divný hlášení. Jo, moc nám nepomohlo. Udělali jsme, co šlo. Pokračujte v kontrole budov. On dovede vždycky potěšit. Velký bratr nás hlídá. Jo, velký snad, ale s tím bratrem nevím, znám lepší slova. Pane Kauli. Pane Hambre. Vše v pořádku? Zvláštní jednotka hlídá celou oblast, ale podezřelé jsme ještě nezaměřili. Pane Hambre, nešlo by tu schůzku zrušit. Ještě máme čas. Vyloučeno. Víte, kolik úsilí nás ta schůzka stála? Je to naprosto vyloučené. Máme důvod se domnívat, že mají protitankovou střelu. Tak změňte místo schůzky. Napravdu. Zjelil vám někdo hlavní důvod této schůzky? Ne. Důvodem je bezpečnost, kterou chceme našemu hostu nabídnout za jisté ústupky. A když připustíme, že tu nebude v bezpečí, no, co by si o nás asi tak pomyslel? Náš host by se na jakoukoliv změnu díval velice nedůvěřivě. Nedůvěra je lepší než katastrofa. Pane Kauli, podceňujete sám sebe. Máte zcela mou důvěru. Proč bych jinak svěřil veškerou bezpečnost do vašich rukou? Abyste si zajistil, že když se něco stane, padne jen má hlava. Ale pokud se to stane a oni vystřelí, pak bude padat hodně hlav, pane Hambre. A to včetně té vaší hlavy. Řeknu to ministrovi. Ale jsem si jist, že mě podpoří. Byl jsem v tom baráku tolikrát, že si vrát nejmyslí, že se mi líbí. Přisáhl bych, že v těch místnostech, co vypadají podezřele, nikdo není. Znáš Murphyho zákon, Murphy? Všechno se pokazí. A nemyslíš to osobně? Kdepak. No tak, jen 5 minut. Pardon, promiňte. Body, buřinka, aktovka, deštník. Body! Zůstaň venku, jasný? Promiňte, kde je pan Parker? Nech ten knoflíkočko CI5. John Parker, ředitel banky, kde je? A co pak je? Kde je John Parker? Nesmím se... Nesmíte, jen řekněte, kde je. A proč nahoře, v kanceláři? Je sám? Ne, jsou s ním 3 účetní ze správní rady. Kolik? Já vážně ne... kolik? 3. Řekněte Kaulimu, že jsou nahoře. Jdu tam. Otevřete. Pan Parker říkal, že... Otevřete ty dveře! Jaký patro? Až poslední. Co? Řek jen tohle, pane. A šel dovnitř. Tak jdi za ním. Dobře. Pilotovi. Slyším. Vzájemná obchodní banka. Vysoká hnědobílá budova. Podezřelí jsou v nejvyšším patře, leďte tam. Když budete muset, střílejte z kulometu. No nazdar. Můj muž je na cestě nahoru. Všem jednotkám. Vzájemná obchodní banka, podezřelí v nejvyšším patře. Konec. Bye.
Haló, volám kontrolní věž v Herodínu. Tady vrtulník s důležitou osobou, jsme od vás 5 kilometrů. Volám Herodín, 2 kilometry. Jdi tam. Jo. Stát! Tak ne! Na zem! Dělej! Ne! Nechte nechápete být. To? Oni nechte mě, je mám zabijou. To zlomený. Jsou v pořádku, mého syna, jsou v pořádku! V kapse mám vysílačku. Horní knoflík. 3-7 pro šéfa. 3-7 pro šéfa. Body, stalo se ti tam něco? Nic moc. A dál? Jeden mrtvej muž, jedna střela, jeden muž na podlaze a Parker je živej. Dobře. To je dobrý, asi omdlím. Murphy je u tebe za chvilku. Slyšíš mě, Body, vydrž to. Odvedl jsi skvělou práci, zbývalo 10 sekund. Jen 10? Rozbily se mi hodinky. Nový hodinky. Mám rozbitý hodinky. Body! Body! Murphy, pane. V pořádku je po všem. A co Body? Mrzí ho něco jiného než ta ruka. To je Stuart, chce ti blahopřát. Díky, kamo. Jo, byl jsi dobrý. Zvládneš to levou? Jsem obojaký. Jo. Ty jsi to zas nepochopil. Škoda tvojich hodinech. Jo, smůla. A to jsme se s klukama složili, i Kauli přispěl a tu máš. Oh, díky, kluci. Zasloužil jsi to. A co pak to je? No, bomba. Jo, slyším, jak tíká. No, to vás určitě stálo v Majlandě, jo. Že váháš. No, velká psina. Díky. Mám supermanský hodinky. Superman nebo ne, stejně vám bude muset někdo pomáhat. V českém znění dále hráli Veronika Žilková, Michal Dlouhý, Pavel Šrom, Ivan Jiřík, Ivan Vyskočil, Jiří Ptáčník, Karel Richter a další. Překlad David Pertl, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.